postavil teprve ke druhému utkání mistrovství světa v životě. Celá česká obrana hned od začátku vyvrátila pochyby o sumě svých zkušeností. Český rodák Erich Kinhakl přesně věděl, co českému týmu nebude sedět. Náš tým zakončoval své těžce vydřené šance jen dotyčí. Blafákem zazvonil Vlach, po něm bombou Reichl. V polovině utkání se při přesilovce trefil Mirko Lideman. Český tým ztrátu vůlí převrátil na těsné vítězství. Vujtkův pas napříč obranou našel Martina Procházku. Nově sestavená Paterova řada vstoupila do svého životního turnaje. Čtyři minuty před koncem si Roman Šimíček vyměnil puk s Vujtkem a sebral Němcům i vytoužený bod. Ve třetí třetině zachránil český tým důležité vstupní vítězství nad Německem 2-1.